Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude líčení podle celebrity, dneska to bude líčení podle Katy Perry, který se mi teda líbilo, dostala jsem od vás různý nápady, co se vám líbí, co chcete třeba udělat make-up podle celebrity. Hrozně moc se mi líbila tady ta Katy Perry, nebo prostě tady to líčení konkrétně. A nevím, jestli se mi to povedlo, takhle by to mělo vypadat. Teď mi možná přivrátíte. Takže takhle by to mělo asi vypadat. Jo. A takhle vypadám já. Tak nevím. No, tak prostě jste mi spadli. Pokud chcete vidět tohleto líčení, tak se můžete koukat. Takže já bych začala teda bronzerem a tvářenkou. Ono má takový hodně zvláštní, že je to takový spíš růžový, ale já ještě použiju tady ten bronzer od Essence. A tady ten plochý štěteček. A vůbec nevím, jak se mi to povede. Že to vypadá docela složitě. Teďka si vezmu tady tu růžovou tvářenku. No a zkusím udělat něco jakože podobného, akorát teda nad tím. Je to po té srande. Nějak takhle, ale takhle to asi vypadat nemá. No a na to dám ještě rozjasňovač. Tady jedno do nějakého píchnu. Jdeme sem. A já si na to vezmu tady tenhle ten štětec. Jako takto. Teď obočí. Ono má hodně nějaký tmavý a hodně jako tvarovaný. Takže budu dneska vypadat jako totální magor. Tak. Udělám to takový jakože... No budu to mít světlejší, než ona nevím, jakož mám světlý vlasy. Vezmu si tady tu paletku od Famous a ten prostřední odstín. Zkusím teda něco vytvarovat. No, budu vypadat asi zajímavě ve výsledku. Tak obočí bych měla, jak mám ty světlý oči, jak to vypadá hrozně. Teďka zkusím ty oči, ono to je nějaký takový složitý. Nebo já to udělám spíš jednoduše asi nějak. Že ono tam přesně není úplně vidět na ty fotce. Já zkusím dát jako podklad takhle přes cílivíčko tu stříbrnou. Uvidíme, co z toho vyleze. A teď přesto ještě asi dám tady tuhle tmavou. Tak a teďka to rozblendím. Tady píchnu do nějaký světle hnědý. No, pod obočí dám ještě nějaký světlej bílej. Až nějaký štětec. Nějaký nečpětivý, takže to je tady jen ten jeden. Dám pod obočí.
spodní víčko použiju tady tu světlou stříbrnou tužku. Zase tu tmavou, co jsme používali teďka, tu ten tmavý stín, dám ho na spodní víčko. A ještě na dolní waterline dám bílou tušku. Půjdu s perem. Já se potřebuji podívat, to má, to tady. Ani nevím, jestli má linku. Asi jo. Takže prostě nějakou nakreslím. Teďka se pokusím nalepit řasy. To zbude, já použiju tady tyhle ty od Vietnamců. Už jsem používala jednou. Jsou takový chudáci, už poprvý. A otevři se Sezame. No a teď to bude docela zajímavý, protože já s tím vždycky bojuju. Než nám zaschnou řasy. Tak zkusím teda jakože udělat rty. Vůbec nevlastním takovouhle barvu rtěnky. Takže jako budu hodně experimentovat s leskem. A já si vezmu tady tu rtěnku. Přesto dám tady trochu toho tady toho lesku od Avonu. Taky nevím, co z toho vyleze. Ještě zkusím dát tady tenhle ten lesk od NYC. Já tady prvně namaluju spodní řasy, tady s touhletou. Ona má taky docela jakože hodně tmavý. Takže mám taky tmavý. No a teď už zkusím teda ty horní řasy, doufám, že mi ještě neupadnou a že už trochu držej. Takže tohle je už celý líčení. Doufám, že se vám to trochu líbí, že se to tomu možná trošku podobá. Moc ne. Moc ne. No ale, jste takhle to vypadá z boku, ale nemám tak hezký konturování jako ona. Tohle neumím. No, tak jo, doufám, že se vám video líbilo. Dostala jsem hrozně moc vašich nápadů na další celebrity, tak jestli vás tyhle videa třeba baví, tak můžu i dělat častějc. Už tak si vyjádřete do komentářů, budu ráda. A já se s vámi těším u dalšího videa, mějte se krásně, ahoj!